Ahojte, chcela by som vám rozprávať o knižke Anna zo zeleného domu. Nebojte se, mám sice i slovenskou verzi, ale četla jsem jen tu v češtině. Tady ji mám. Napsala ji Lucy Montgomeryová už v roce 1908 a ilustrovala ji Zdenka Krejčová. Vydalo ji nakladatelství Albatros a je to neskrácená verze. Já vám teď něco řeknu o té knížce, abyste trošku měli představu, co se tam děje. To byla jednou jedna holčička, která se jmenovala Anna. Umřeli jí rodiče a pak se o ní starali nějaký lidi. Starali se o ní asi 9 let. Potom už neměli peníze na to, aby ji uživili a neměli na to taky čas. A proto ji dali do dětského domova. V dětském domově byla 4 měsíce a potom ji vyzvedla jedna paní. Ta paní ji měla dovést dvou lidem, kteří se jmenovali Marila a Matouš. Oni nejprve chtěli kluka, ale protože došlo k omylu, tak jim dovezli Anu. Anna čekala na nádraží, protože jí tam vysadila paní, která ji tam odvezla. Matouš si ji tam měl vyzvednout, ale měl zpoždění, protože jel ve voze, který táhli koně. Když ji tam potkal, chvíli nevěděl, co má dělat, ale pak si řekl, že ji tam přece nemůže nechat a proto ji nabral do vozu a vezl ji zpátky k sobě domů. Cestou pořád brebentila a říkala mu, co jí cestou napadá, co vidí, ale Matoušovi se to líbilo. Ona si chvíli říkala, jestli mu to nevadí a taky se ho ptala. Ale když se ho zeptala, tak on mi odpověděl, že mu to vůbec nevadí. A proto byla ráda. Když ji dovezli do zeleného domu, tam bydleli Matouš a Marila, tak se jí tam tuze líbilo. Ale když jí řekli, že si ji asi nenechají, tak byla smutná. No, nakonec se Matouš s Marilou dohodli, že si ji nechají. Byla hrozně šťastná. Měla takový pokojíček pod kroví. Když začala chodit do školy, našla si i svoji nejlepší kamarádku, která se jmenovala Diana. Trávili spolu hodně volného času. Jednou jí řekl jeden spolužák jménem Gilbert, zrska zrzavá. Řekl jí tak, protože měla zrzavý vlasy. Bral to jako vtip, ale nevěděl, že se Anna tolik urazí. Byla na Gilberta tolik uražená, že s ním vůbec nemluvila. Když byla starší, dostala se na Královskou akademii. Tam se učila tak, aby mohla být potom učitelka. Mně se ta knížka moc líbila a hlavně, jak byla Anna upovídaná, trošku jako já. A doufám, že jestli si ji přečtete, tak se vám taky bude líbit.